Hájeková a Igor Chmela. Ne, seď, tak ne, to nemůžu. Asi takhle, Baláš se musí dívat na nohy, tady hned vidíte, kdo ne, je doma dominantní. Neukážu nic. Ne, to jsem nemyslel, ale podle toho, jak si sednete, je to jasný. Moje žena se tady zouvat o to nebude. A protože jsme si všichni rovni, tak já taky ne. Jo? Ne, ale já jsem chtěla říct, že pravda je, že nohy jsou teda velmi intimní záležitost, si myslím. Že v tom teda souhlasím s Otou. A mně se strašně líbilo ve filmu Pulp Fiction, kde jako přece oni říkali, že nejde o tu nevěru, ale jde o to, že jí někdo masíroval ty nohy. Přesně. To je prostě tohleto jako zásadní. To jsou keci, podle mě. No, no ale pak je Vonnegut Bokomaru, myslím, kde je nejvíc, tam se zdravějí, takže si dávají nohy na sebe lidi jako chodidla. No to bych se úplně... Na obličej, hele. Zkoušeli jste to někdy? To ne, ale on tak chtěl prodávat pobuvy původně. Tak nic. Tak manžele? Ano, manžele. A herečtí kolegové a spolumajitelé divadla, a vy spolu hrajete dlouho, že jo? No tak jak se to vezme? No to my se můžeme podívat. Teda ne, že by tam byly asi všechny vaše společné role, ale máme tady pár vašich rolí. A budoucnost. Ježiš. Přemýšlíš o ní? Jsme hrozně. Dobrý den, paní Horvátová. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem vám tady někoho přivedla. To je Erik z celostátního týdeníku. On by vám mohl hodně pomoct. Co mi dá? Karolino, obleci to tričko. Já bych ročila. Karolino, obleci to tričko. Je to za peníze. Já budu vázat a nemůžu být oblečený v nějakých kravinách. My se nemůžeme srovnávat s takovými, jako jsou oni. Nespojujte mě se sebou! Vy se nebo koušete házet do stejného pytle, vy dvažíme patagonický a antagonický světek. Vypadněte! To si jednoho dne ráno pojedíš, motiváš se na toho vedle sebe a zjistíš, že ho nemiluješ, to je prostě lidské a běžné, tomu se nedá zabránit. No. Tak to je dost zajímavý to takhle vidět, jako napříč tím ten se dětě. Šup teda. No já to bral chronologicky, já za to nemůžu. Nebo no to tak vypadá, že bez sebe nedáme ani ránu, ale to není pravda. To já to jsem hrál s jinými herci. Já tam nezařadil všechny jejich společné výkony, to je pravda. To představení máte víc. A určitě nenašel jsem ještě, když se hráli v Cestách domů, to myslím, že to má asi 2500 dílů. Tak myslím, že tak v těch 350 hrajeme. No, ale to už je dávná minulost, takže... No, ale tam si za to dostal svoji první... To pravda, musím se pochlubit za roli homosexuálního policisty, který prošel coming outem, jsem byl oceněn. Je to jediná cena v životě, kterou jsem dostal. Nechci to nějak zesměšňovat, protože je to opravdu jediná cena. A tu mi udělila taková nadace, která se právě zajímá o menšiny, takže třeba to dostala, myslím, bývalá jeptiška, která se starala o lesbické staré ženy. A v sekci kultura jsem byl já právě za roli homosexuálního policisty v seriálu Cesty domů. Já jsem si to bohužel nemohl tu cenu převzít, takže jsem poprosil jednoho kolegu z televize, jestli by tu cenu za mě nepřevzal. Shodou okolností taky gej. A on to teda převzal a on řekl, co jim mám říct. A já jsem řekl, tak řekni, že děkuju, že si toho vážím a že ať se mají všichni dobře, homosexuálové i heterosexuálové, ať je to všechno prostě pěkný. A on to převzal tu cenu a měsíc se neozýval. Já jsem říkal, jak to vypadá? Můžeš mi konečně ukázat tu cenu? Je to jediná cena, kterou si můžu vystavit nad krb, který nemám. A on říkal, no hele, jsem stále, jako je problém, jako já jsem tam řekl, co jsi chtěl, a pak jsem dělal takovou party, a on říkal, ty jsi zbožral, jako no, a mě to prostě spadlo, no. Takže on i rozbil tu cenu, no. Takže už je nevystavitelná, takže... Takže netřeba stavět krb. Netřeba, takže tím ušetříme. Ty máš taky nějakou cenu? Ne, já taky nemám žádnou cenu. No ne, on má, no jako měl. No měl, to já nemám cenu ještě. Hele, a kdy vy dva jste spolu hráli poprvé? Tak na to si musím sundat saku teda.
To jste nečekal, že tahle otázka tě tak spotí. Protože to je problém. Klidně, odhoď. To je těžká otázka a ne, začal já bych se potit ještě víc než doteď. Má pravdu, protože to bylo představení Na zábradlí a jmenovalo se v divadle Na zábradlí, teda takhle, ne Na zábradlí. Ale... Jasně. V divadle Na zábradlí jmenovalo se Nože a růže a je pravda, že já jsem tam byla jediná žena mezi pěti muži a celé to bylo takové jako lehce ke spocení. Ne, to si dělám srandu. Ne, no to bylo poprvé, tak, ano, to bylo poprvé. A to už jste byli spolu, co? Ne. Nepotkali jste se v roli? Ano, potkali jsme se v roli. Potkali jsme se i lidsky. To zase potřebuji vysvětlit. Pak jsme se potkali na baru a potkali jsme se i v šatně. Ve společní šatně? Ne, v mojí šatně. Ale? To se před představením dělá takový to... Že jsme si řekli jako zlom vás. Jo, vy jste si dávali tyhle ty věci. Přesně tak. A volí u toho málem zlomil vás. No, to ne, to přišlo až později. Ne, ale tak tam prostě zahřměl vesmír a bylo to, no. Jo, takhle, vy tam máte dramatický herci. No, tak ano. Jo. A pak teda byla ta romantická pasáž a pak jsem se něco dočetl o zlomeném nosu. No, takhle, ona moc romantická nebyla, protože... Vůbec, jo, to přeskočíme. Ona byla až potom, to chronologicky to bylo úplně jinak a bylo by to na dlouho, to asi tady nebudeme to a... Ale to by bylo strašně zajímavý. No jako jo, ale bylo by to hrozně dlouhý. Oni o tom napíšou knížku. To právě nevím, protože to bylo dost složitý ještě a to bychom se neradi asi dotkli. My jsme takhle, tak já vám to teda řeknu. Dobře. No. Tak já si sundám to tričko asi. Ne, tak... Jano, prosím tě, jenom s plnými jmény bychom prosili. My to tady dneska od začátku jedeme se jmény. To nejde. Já jsem byla vdaná a on byl ženatý. V tom to bylo problematický. A vůbec to nebylo romantický. Naopak to bylo velmi bolestivý a náročný, ale nás ten osud pořád tak nějak dával dohromady. My jsme si i řekli, že se třeba rok neuvidíme, že vyzkoušíme tím tu naši lásku. To vůbec nechápu do dneška, co jsme. Ale úplně vážně jsme si řekli, že prostě se tady jako rozejdeme na tomto místě a za rok se sejdeme a řekneme si, jestli to jako cítíme stejně. To je romantický. No, já to chtěl vydržet romantický rok, ona to vydržela 14 dní. To je pravda. Ano, to je pravda. Co je na tom romantickýho, že jo? Já jsem byl romantik a ona byla praktická. Ne, vy jste byl pomalý trouba. Jo, tak. Jak může být zapomněl říct, to je dneska takový používaný slovo. Jak může být praktická, když ti dala tyhle vlněný sako do takovýhle vedra tady? Tyhle. Ne, to bylo... Spotíš se tady ty... Já jsem neřekla... A ještě dostane do bavy nadáme, že se potím. Tak počkejte, to jsem dostal kapesník. Já mu nechávám na výběr, protože Igor má velmi dobrý vkus a řekla jsem mu, ať si vybere sako, jaké chce. To já jsem mu neřekla, ať si vezme to vlněný, to už je jeho problém. No počkejte, jak jste se teda po těch 14 dnech, jako rok a 14 dní, to rozptyl, jak jste se stačili sejít na tom jednom místě? A... No ne, my jsme se nesešli na tom jednom místě, já jsem to samozřejmě nevydržela, takže jsem zavolala svý kolegyně Petře Špalkový, která s ním hrála, a říkám, Petro, a co ten Igor a tak, no a už to prostě, no, to je jedno, to bych skočila. A pak nás ten osud tak dával dohromady, že nás stále obsazoval spolu, ale já jsem se dlouze bránila tomu, jako hrát společně, jako v divadle. Se směješ, Igore? No, že nás neobsazoval osud, ale režiséři. To právě. Dobře, mimochodem to bylo Robert Sedláček, teda to se takhle kruhy uzavírají, protože tady ta vaše show je velmi inspirativní, takže vlastně dokážeme navázat na každý váš příběh. Ano, Robert Sedláček nás... A že se zuje nohy. No tak dalece ne. Už no, máte scénář k tajné knize, jestli tam nemáte postavy náhodou? Ne, to ne. To měl by tady být už ten dlouho Robert, neviděli, no. Ale vlastně on nás dal jako... To byl první ten impuls, že jsme spolu točili ten film, co byl na začátku, ty pravidla lži, tak tam to jako vzniklo. Tam to nějakým způsobem vzniklo. Tam to svědčí. A takže takhle se to dál vyvíjelo. No a prosím tě, a s tím zlomeným nosem to je nějaký takový... No slavný. To je právě až třeba za 15 let potom. Ono se to vyvíjelo tak, že jsme měli různě děti, já jsem byla doma, hrála jsem v Národním divadle asi 18 let s jinými herci, neustále. No ale pak jsem právě, a to navazuju tady... Taky hrál v Národním divadle, ne? No ale jenom chvilku. A přede mnou ještě. Co to je chvilka? 4 roky. Ona tam byla 14 let. 18. 18, ježiš. No ale to vůbec není podstatný. Já chci tady navázat na vás v tom, že vlastně... Idioti budou mlčet, povídej. Ne, to já... A vy nejste idioti, jak vám hrozně ráda vzlížím. Mě to fascinuje. To je ženská. Ne, fakt? Ne, opravdu. Mě jako ten mužský svět hrozně baví. Jako neříkám, že to je jako náročný někdy... Tak obecně usledovat všechno a chápat a vnímat a být tolerantní, ale mě to prostě baví, mě fakt baví.
Mě taky. No. Ale já chci říct něco jiného. Jenom pomalý troubové. No, pomalejší, ale já znám i rychlý. Bohužel, tyhle. Bohužel. Ne, já jsem chtěla říct, chtěla jsem navázat na to, že jsme se vlastně dostali, nebo já jsem se dostala do bodu, kdy jsem si říkala, že všechny ty věci už si chci dělat tak, jak chci já, že už nechci být nikde, kde mi někdo bude říkat, co budu hrát, s kým to budu hrát, kdo to bude režírovat. No a chodila jsem pořád po těch kolezích a všichni říkali, seš blázen prostě, založit si divadlo a to. No, tak jsem pochopila, že musím oslovit ty nejbližší, což jako byl Igor. A pak moje vlastně vynikající přítelkyně Linda Rybová a David Prachař. A protože David Prachař je pro každou divadelní špatnost, tak řekl, tak jo, tak to zkusíme. A ono to vlastně vyšlo a máme 5 let svoje divadlo, divadlo Verze. A tam teda hrajeme skoro ve všem spolu, to je pravda. Vidíš, Honzo, a je to zase jsme, jak se to obkoušuje. No to právě navazuju na vás. Já přepraším, jestli se dostane ke slovu, ten Igor Chudák. Jo, každý dobrý, já už všechno nechám. Sám. Taková je doba, no. To je nejlepší. A Igor si to teď taky dělá sám. Jako... Ona, to je přesně ženská, ona to tak nemyslí. Ona to řekne jinak, ale jinak to myslí. Já jsem chtěla říct, že... Nechtěla jsem se ptát, že jestli bydlíte spolu, no to je jedno. Ne, Igor si během korony napsal 2 filmové scénáře, napsal prostě 1 seriál a všecko si to sám napsal, obsadil. Ne, fakt, je to tak jako, tak si to řekl. Všechno si to prostě odprezentuje. A to souvisí i s tím stářím, mimochodem, jako s těma babičkama, tak nově chystaný projekt Barcarole. Krátký film dostal na to dotaci od kinematografického... Pojď si sednou k nám, Igore, tam nemáš. Já už ale jestli jsi to udělal sám, tak možná o tom filmu něco málo řekni. On ještě není, on si to jenom napsal. Tak jak Jana říkala, já jsem sám napsal scénář. Byl jsem o to úplně sám, protože všichni spali, většinou píšu po ránu, protože nikdo do toho nemůže kecat a nikdo po mě nic nechce. Takže je čas psát. Tak jsem napsal scénář ke krátkému filmu. Ten se jmenuje Barcarole. Obloukem se vracíme k domově důchodců, protože se odehrává v domově seniorů. A je to krátký film, takže nechci říkat vlastně ten příběh, protože je jasný, že ten příběh taky nemůže být dlouhý, když je to krátký film. A rád bych, že pokud se nám to podaří natočit, aby na to někdo šel, že jo? Aby už to nevěděl dopředu, tu pointu, no. A o čem tak jako rámcově to? Rámcově to je o tom, že hlavní hrdinkou je taková mladá pečovatelka, která v podstatě na startu svého života je tam konfrontovaná s nějakým stářím a zánikem. A o tom to tak rámcově je. Takhle zní to samozřejmě, není to úplně jako veselé téma, ale to moje pojetí jako v žánrově, kdyby se to mělo vymezit, se asi bude nejblíže pohybovat, řekněme, hořké grotesce. Tak pohybovat se na takový hraně, že si neděláte samozřejmě legraci z toho, že ten život jednou samozřejmě skončí. I když já nikomu nechci ubírat naději na nesmrtelnost, já si taky nechávám jako pár procent, jako že to je možné, proč ne? No a co jsem to chtěl říct, nevíš? Jak to skončí? Jak to skončí? Skončí to veselé, dokonce se jednu do chvilku ten divák dostane na tu odvrácenou stranu toho života. To je těch pár procent. No, má to takovou, jak bych řekl, říkám tomu, dentální pointa. No. A je tam, skončí to i písní, jako o tom klidně možná můžu říct, jako, a ta píseň, to je Barcarola, aby diváci věděli, je píseň benátských gondoliérů. Proto se to tak jmenuje, Barcarola. 15. října, prosím vás, pěkně startuje crowdfundingová kampaň, nebo takzvaná komerční kampaň, protože, jak tady paní Obrmanová říkala, každý si sám, tak si na to sami taky scháníme peníze. Takže 15. října vás budeme jako tady z této platformy sami prosit o to, aby nám přispěli, pokud budete tak hodný. Já bych se vrátila, jak je tady všecko obkrouženo ke svému literárnímu salonu, kde učím, že každý, že je taková poučka pro americké producenty, respektive scénáristy, kterou říkají američtí producenti, je potřeba umět odvyprávět poutavě ten děj filmu při cestě
ze zhora jednoho mrakodrapu nahoru, tak, aby když ten producent vystupuje, řekne, super, na to dám prachy. Počkej, kolik má pater ten mrakodrap? Jede to asi 10 minut. No, to by si stačil říct celý film. Ne, já bych už ve třetím vystoupil a bez producenta. No ne, ale my ty producenty, nebo respektive ty lidi lehce lákáme tím, že jsme z toho utvořili takový unikátní projekt, protože já jsem vlastně vymyslela, abych pomohla Igorovi ten krátký film dostat k těm divákům, což jako u nás vlastně tradice jako krátkých filmů v kinech to prostě není. Takže vlastně k tomu napíšeme takovou divadelní hru, jako aktovku, pod hlavičkou divadla Verze, a protože my jako divadlo jezdíme po republice, hrajeme teda i v Praze v divadle v Celetné, tak vlastně bude buď představení, pak pauza a pak film, který bude tematicky jako souviset. Takže to bude v jedné ceně, to bude balíček. Bude to takový dva v jednom, přesně ano, tak. Budou tam hrát i někteří herci, co budou hrát v tom filmu. A bude to takový jako speciální projekt propojení divadla s filmem, což mi přijde, že může být zajímavý. To zní zajímavě. A tebe napadlo to divadlo a ty všichni jasně. Ostatní souhlasili? A... No, jako jo. A myslím, že rádi, ne? Jo, samozřejmě. Tak já myslím, že to je skvělý nápad, že vlastně divadlo může divákům přinést film. Jo. Já. Jako film tohleto divákovi nikdy nemůže přinést divadlo, ale divadlo má tu možnost, že může přinést ten film. Já tomu rozumím. A to divadlo normálně, když jako divadlo Verze hrad, to řídíte kdo? Já. Jo, že jsem se ptal. A jak to vypadá? Jirka třeba utáhne jako vlak a Jana utáhne divadlo. Je to těžká. Ne, tak jako je to těžký, jako jenom nějakým způsobem komunikovat s pořadateli a s herci kolikrát, to je jako fakt náročný. Ještě když jste sám herec a vlastně jste na tom druhém břehu toho jako produkčního, já se strašně jako učím, ale u nás je trošku komunismus lehce v tom, že vlastně my jsme Linda, David, já, Igor a Tomáš Zelinský a rozhodujeme ve výsledku všichni o všem. Je to těžký, ale pořád to funguje. Ale je pravda, že ta řídící jako jednotka hlavní jsem já. To je pravda. Dobrý. Jo, je to super. A to se obloukem vracíme k tomu nosu. To, ano. A to je složitý, protože... Jo, od té doby on poslouchá. Ne, on rozbil nos mě. No, ne, já jemu. Poslouchá. Jako provinělý. Ne. To spíš je taková ta nevýhoda potom, když spolu hrajeme, tak Igor má takovou lehkou tendenci mě režírovat a já to prostě nemám ráda, když to dělá na jevišti. A vzhledem k tomu, že to Jana nemá ráda, tak jsem se chtěl tomu režírování vyhnout, protože jsme při jedné scéně zkoušeli situaci. Tak to byl takový gauč. Takovýhle gauč byl a já myslím si, že to bylo i tady v tom záznamu, kdy se Jana jako za tu postavu opila, na mě sápe a já jsem jí měl chuť říct o pauze, hele, nesápej se tak na mě, bude lepší, když to jen tak, když to vlastně řekneš, když to bude v těch slovech, ale polknul jsem to, protože jsem věděl, že nemá ráda, když ji režíruju. Nicméně, na jevišti. Když říkáš připomínky v zákulisí, to mi nevadí. No, ale já jsem to neřekl ani v zákulisí, nicméně my jsme pak začali zkoušet. Ani tam se neodvážil? Nicméně, my jsme to začali zkoušet a došli jsme k té inkriminované scéně a já jsem tu svoji poznámku nevěřčenou vlastně dodržoval, ale Jana o ní nevěděla, že jo. To znamená, že ona se po mně sápala a já jsem se o ní odtahoval až na kraj toho gauče, který jsem nevěděl, že končí a když skončil, tak jsem upadl, ale jak jsem upadl, tak jsem udělal takhle loktem a ozval se takový nepříjemný zvuk. Jana udělala tohleto a já jsem věděl, že je zle. No ne, na té výstorce opravdu není nic vtipného, když někomu zlomíte nic. A doskoušeli jste nebo stojeli někam na chirurgii? Jana chtěla hrát večer představení, ale to už začala vypadat jako taková stará indiánka, že už tady naběhli jako takovýhle... Jak z Avataru, no. Já jsem chtěla hrát, ale fakt to nešlo, takže jsme jeli na pohotovost a tam mi to pan doktor jako srovnával bez anestezie ručně a říkal, že to je tak pade na pade, aby to srovnal, abych nemusela jít na operaci. A on to fakt srovnal. Myslím, že. No, srovnal to ale se slovy, že takhle kouknul a říkal, tak příroda taky není symetrická. Jo, to je pravda. Ne, dobrý, já myslím, že... Jo, v pohodě, jako... Ale z této strany z tohle profilu dobrý. Tady odsaď už ne. No už ne, jo. Slyšel si, že není symetrická. Trošku je to doleva, ale to je hezký. No, tak já s tím nemám problém. Já myslím, že to je dobrý, že hlavně, že jsme to přežili všichni ve zdraví a... Jo. Proto se říká, že občas máte doma Itálii, chápu. To se říká? To se někde říká, to jsem někde dokonce četl o vás. Tak to oni tak píšou, ty novináři. Myslím, že jsi řekla zrovna ty nebo Igor. Ne, Igor by se neodvál. Ty možná. Že máme doma Itálii, že bych občas... v životě neřekla. Já bych nepoužila i ty, jako co to je, jako že hážeme talířema, nebo... Já nevím.
Ne, ne. Se opalujete. Jo, že se opalujeme, no tak to jo. To pak jako jo. Jo. Jako s povahou, jako s mou povahou mít italské manželství je, myslím, dost náročný. Protože já, než něco řeknu, tak si to dvakrát rozmyslím a pak mlčím. Nebo Jana položí otázku, nebo třeba měsíc z mýho pohledu na mě vyvíjí tlak, jestli bychom nejeli na dovolenou do Bretaně třeba. A já to měsíc neodpovídám na ty dotazy a po měsíci řeknu, že to je blbost, ne, do Bretaně. A Jana říká, no a proč to neřekne, že jo, vlastně. Ale tak umím si počkat, že jo. Já jasně. Zase je to, částečně je to taktika, že když hned jdete do toho protiútoku, tak to jako nenese to ovoce. No ne, je to hrozně náročný, protože on opravdu neodpovídá. A já už jsem na to zvykla, takže já už si dělám své věci, ale teď musím říct, že si mě hrozně překvapil asi před 14 dny po těch 16 letech toho vztahu, nebo jak dlouho, že vlastně začal zase nějakou větu a nedokončil ji, protože on ještě začíná věty a nedokončuje. A já už prostě odcházím, protože dělám přesně těch 5 věcí zároveň. Říkám si, potřebuje čas, kluk, dobrý, v pohodě. A on prostě začal tu větu. A pak se u toho sám přistihl a jako odprdnul se takzvaně a řekl, aha, to je fakt nesnesitelný. Takže to je jako... Že jsi si všiml, ano, že jsi nedokončil. Ano, ano. No, chtěl jsem být empatický a teď jsem, protože jsem herec, tak jsem si to začal prožívat vnitřně, ale její stav, že jo, postavil jsem se k plotně a teďka jsem řekl tu větu, nedokončil se a teďka jsem, chtěl jsem to jako doříct, teda doposlechnout a řekl jsem, uvědomil jsem si, že je to nesnesitelný, když někdo na tebe mluví a řekne ti, hele Honzo, prosím tě... A pokračování za měsíc. Ne, ale ty se ale nedíváš, jako že vlastně Honza by se na tebe nedíval, by dělal něco úplně jiného a ty bys taky dělal něco jiného. Jenom by měl ty uši. Honzo, prosím uši, tě. No. Nejhorší je ještě, já dobře slyším, ale blbě vnímám, když někdo mluví s nějakou, ne vadou řečí, ale prostě má nějakou jako špatnou intonaci nebo něco. A já jsem jednou úplně málem jednou člověku vrazil pěstí, protože on měl do fade outu mluvil. Takže on říkal, a že bych si Michael. A pak jsem šel, jsem Michael. Rozumíš? No to je hrozný. Hej. No nic. Rozumím. Už jsem se teď naštval. Jo, tak to se zase úplně. A, no takže už dokončuješ věty všechno pořád. A mimochodem, vy musíte i doma jako řešit hodně herectví, divadlo, když máte společné divadlo? No, jako jo. Jako, že si nosíte práci domů? No jo. Ale je to prostě náročný a vlastně teď jsme si to trošku... Mě jako, to baví třeba. Ne, mě to taky baví, ale teď jsme si to malinko prohodili, protože když já jsem jako začala produkovat to divadlo a pořád jsem chtěla po Igorovi, aby mi prostě odpovídal na hromadný maily a aby mi říkal ty věci a potvrzoval, protože já jsem potřebovala i, aby ostatní v tom divadle věděli, že on reaguje a tak dále. A měli jsme takové spory. A teď vlastně on je na té pozici toho člověka, který vlastně chce i lehce produkovat tu barkarolu a tak. Já to dělám samozřejmě taky, ale teď on ví, jaký to je. A teď to chce po mně. A já říkám, ale já teď nemůžu, já teď vařím a jsem schopná dělat třeba 5 věcí zároveň, ale do toho prostě děti, divadlo, něco. A on po mně teď v tuto chvíli chce, abych mu odpověděla prostě na něco, co se týká jeho projektu. Tak to je jako tak fakt náročný. Za měsíc, ne? Takže za měsíc co? Za měsíc mu odpověz. Jo, takhle, no to mě nenapadlo. A to už je pozdě. To už ta kampaň bude rozjetá. To už je pryč, jako to. To nesmí, jako teďka. Ale ne, já jsem ráda, že si můžu dovolit já, když jde o dovolenou, že? Jasně. A už se ti stalo, že jsi na té dovolené objevil, aniž bys věděl jak? Ne, my jsme tam nejeli nakonec. Ale nebylo by lepší, kdyby si z toho pokoje šel a zeptal se jí u té plotny, než jí píšeš maily, takhle? No to právě on chce, ale to já nemůžu v tu chvíli. Ty v ložnici píšeš mail, aby ti ona z kuchyně odpovídala ne, ne, na ne, mail? Ne, naopak, on je to právě naopak. V kuchyni nemáme Wi-Fi, takže... No, jo. Může odpovědět. No, ale je to naopak, protože já jsem zaneprázdněná a potřebuju řešit těch 5 věcí a do toho, když on se mě začne ptát na nějaké otázky, na které já potřebuju se soustředit, tak mu řeknu naopak, aby mi to napsal do toho mailu a mu to přijde absurdní, že svojí ženě, což no. Já jako chápu, já to chápu z těch obou stran. Já jsem jenom chtěla říct, že jsem jako ráda, že si to vyzkouší a že to pochopí a že mě vlastně na těch mužích baví, že když si k něčemu dojdou, to je super. Když nás to tomu je... necháte dojít, vy strašně rychle chcete ty odpovědi. No, tak jak kdy. A jak vždycky. Na co? Na něco počká třeba dovolená, to je jasný. No ale tak zase ty teďko by ses mohl jako od tu domácnost starat. Já vím, že ty nějak máš kapelu, Chmela Family.
Ne, no, Chmela Family se nemenujeme, ale zpíváme s dcerou. Jako, no, nebo že jsi chtěl, že tři děti hrají na nástroj, že jsi chtěl Chmela Family? No, to já chci jako pořád, ale oni pak jako nechtějí. Jako, no. Člověk jim cvičit, zkoušet. Člověk jim prostě leta platí klavír a oni pak jako... Počkej, opatrně, Anička je tady, jo, tak opatrně. No, to nebere jako výčitku, já tomu rozumím. Ale ne, ale mám jako svoji kapelu, můžu se pochlubit. No, můžeš se pochlubit, ale... Budeš se smát, ale my se jmenujeme Daphne. A už máme odehraných 35 dospěláckých koncertů, ale chci říct, jak jsme začínali, že to taky jako muzikant znáš asi, že to není jednoduchý, že jo. Tak jsme začínali s kamarádem, s kterým jsme si chtěli teďka vlastně na Prahu 50 splnit ten pubescentní sen, že budeme rockeři. Tak jsme si založili kapelu a začalo to tím, že jsme se navštěvovali na svých chalupách, kde jsme si vždycky přitáhli každý jako ten aparát nějaký, krabičky nějaký a několik kytar elektrických a strašně jsme se před sebou styděli, takže jsme nakonec nehráli a akorát jsme si na YouTube pouštěli nějaký oblíbený písničky, čemu bychom se chtěli podobat. Takhle by to mělo vypadat. Ano, tak to začíná. A takhle by to mělo vypadat a pak skutečně došlo k jedné zkoušce, kdy ten kamarád na tu zkoušku přitáhnul dva kluky, kteří byli už o dvě generace mladší než my, ale už 10 let hráli někde v podstatě. Bubeník a basák a já jsem se na tu zkoušku naučil něco od Hendrixe. A on taky něco a bylo to strašný, ta zkouška. Kluci hráli na nás, koukali, jako co teda, jako jestli začnem. No a byla ta zkouška opravdu otřesná, to, co jsme tam my předváděli. A pak po té zkoušce jsme v totální depresi seděli s kamarádem v tom autě a řekli jsme, jako ty vole, co budeme dělat? A jeho napadla geniální myšlenka a řekl mi, hele, vyhodíme basáka. A to bylo super, že takhle, že jsme vlastně začali odstrkávat těch, kteří na to umí líp než my. A srovnali se, trošku se znivelizovalo jako vlastně to, ty schopnosti a od té doby jako frčíme. Už Daphne jede. Daphne jede. Posledně... Já tě viděl někde na nějakém videu něco, jak hraješ, nebo v televizi, nebo co, jak hraješ na kytaru a zpíváš, je to úžasný, jako Bacha. No hele, tak to je poklona, to je krásný. Fakt je dobrý. Možná ještě dostaneš pozvání do Univerzum. Na 60. Ale mimochodem, není tam taková ta snaha dohnat si ten rockerský život, jako jezdit na ty turné a ty hotely? Nebo jsi to užil s partičkou? Ne, my vlastně s tím druhým rockerem abstinujeme. Jo, tak to asi. A ti dva mladší, ti by asi chtěli, no, ale to je takový divný, oni jsou fakt jako, to jsou vlastně jeho synovci teďka. To je to takový, člověk na ně musí dohlížet vlastně, že jo. Takže když jsme hráli někde nějaký koncert v Hranicích na Moravě, tak jako jsme dohlíželi, aby šli v 9 na pokoj. Nebo v 10, protože jsme ještě hráli. No. Máme nějakou zodpovědnost, jako to už jako... To je hezký, že během koncertu víš, neposíláte spát. Je mě 50, no, tak já si říkám, že už jako takhle, to už je trošku jako trapný takhle blbnout, no. To já s partičkou jste nezažívali roky. Není to pravda, ne. Není to trapný. A myslíte, když nepiješ alkohol, tak nějaký drogy nebo něco, ne? A nebo třeba, vždycky se dá. Nebo třeba na nějakém hotelu, že jo, naučit 15-letou holku jezdit jako na skateboardu nebo na snowboardu zhotoveného z hotelového zařízení. Jako to, jsou, to jo, třeba, to s tím souhlasím. Jako rozebrat nábytek a naučit holku lyžovat po schodech. A to jsi neměl nikdy rokové tendence v mládí? Člověče, ne, já jsem... Co si budem povídat, jako ta vize těch rolí? Asi jo, jako tendence, spíš jako sny možná, ale tendence byly takové, že třeba jsem měl s kamarádem, jsme měli kytary, když nám bylo 15, hráli jsme, ale my jsme odmítali hrát takový to, co ty holky chtěli poslouchat, čímž jsme si je vlastně odradili, takže vždycky, když jsme ty kytary vzali do rukou někde v nějakém kempu, tak to začalo tím, že jsme nejdřív jako 20 minut ladili ty nástroje. Ty holky už zívaly a pak jsme spustili naše takové teskné, jako sentimentální instrumentálky a ty holky jako... Aspoň bednu od whisky, kdyby zahrál a to mi jako hrdě jsme říkali, to ne, to mi nehraje. No, takže... Já myslím, ten rockerský život spíš nežli tu muziku samotnou, jakože... A tak s partičkou muselo být veselo, ne? Když si představím, Suchánek, Genzer... No, a tak jako ze začátku bylo veselo... Přepadli jsme jednu benzínovou stanici. Taky. No, vidíš to, že jo. To je stejný. No. A ty jsi bulvár normálně, on potřebuje ty bulvární no. Věci. Je, vlastně, když říkáte. To jsem ani nevěděl. No. Jak jste jí přepadli jako masky? Jako... Nebuď bulvár, člověče. Hele, ale povídej. Takhle.
abych řekl pravdu, vlastně si to už nepamatuju. Přesně jak se taky říká, že jo, kdo říká, že si, kdo si pamatuje devadesátky, tak je nezažil. No, tak to jsou tady tyhle ty jako večírky, jako kdo si to pamatuje, tak je nezažil. A tak ty jsi říkal, že jsi chtěl být jako Stouní chvíli, že tě to bavilo. A co já vím o Stounech? Teď už jsou jenom tři. Jo, takže teď už, a teď už hrajete to divadlo, tak to už je jako všechno. Tak s tím divadlem to taky bylo divoký jednu dobu. Divadle to je tak divoký. To jako, já jsem taky chtěla být, jako, já jsem spíš... Rolling Stones. Ne, já jsem chtěla být jak Dorsey, to mě bylo tak jako, když jsem byla mladší teda samozřejmě. No, tak... Jsi chtěla být Jim Morrison? Přesně. Fakt. Jak to vypadalo? No tak jsem se tak cítila prostě, že mi patří ten svět, no. Dneska samej rocker. Ne, Morrison byl spíš jako, že se postavil zády a styděl se, že? Ano, tím to začínalo, ale potom... Tak já jsem chtěl být, to byl můj sen vlastně, že takhle se postavit zády a takhle zpívat. Jako, no. Ale já jsem to měla spíš... Proto jsi se stal hercem, to chápu. Po těch představeních ne, na tom je jevišti, to je jasný, a to je jedno. Jo, potom ten veselý večer. No ale mimochodem, slyšel jsem, že u vás je veselo, že ty se třeba často směš, když Igor začne mluvit o permanentním odpouštění. To mě zaujalo. Komu všemu odpouští? Ne, to byl. To byl takový jenom jeden náš filozofický večírek, kdy Igor měl takové jako poselství k lidem, k našim přátelům, kde tvrdil, že je nejdůležitější v životě jako permanentní odpuštění jako všem a všemu. A já jsem si z něj dělala srandu, protože to bylo v době, kdy ještě jako vlastně občas pil a vždycky, když se tak jako lehce opil, tak měl tuhle tu až misionářskou vlastně že tendenci. Jsem byl otevřený, dokázal jsem nasávat vesmír a proudily ze mě myšlenky, ale to si myslím do teďka, to tak skutečně je. Si myslím, že člověk musí furt odpouštět, ale pozor, to jsem taky říkal, ale vždycky na to každý zapomněl, když to já si to pamatoval i po šesti pivech, že to není jako, že odpouštím tobě a tobě, jako, že být jako Ježíš. Člověk jako největší kotrmelec, co musí člověk udělat, je vlastně umět odpustit sám sobě, že jo. A to znamená taky být si vědomý toho, že si asi mám co odpustit, že jo. A pak jako může chodit a odpouštět jako ostatním. To je moc na mě už. No, na mě to právě. No říkají všichni, a co je na tom tak jako těžkýho pochopit, jako. Prostě si Jiří vdělal průšvihy, teď si je odpustíš a pak můžeš odpustit ty 15. No. Ale je to zbytečný, ne? Ta věc je zbytečná celá. Nebude? Ne. Která věc? No. S tím odpuštěním. To jako si toho nejdřív uvědomí, pak si to odpustí, tak to je, tak vlastně jako se nic nestane. Ale tak udělej to, jak chceš. Jako. Tak netřeba odpustit nejdřív někomu jinému a pak sobě. Okay. Nebo víš co, jestli někomu odpustit nechceš, tak taky nemusíš. Nemusím, jako, ne, to je pravda. A to bylo taky sobě. V nějakém rozhovoru. Co? Kdy, o odpouštění? No, no, že si tak doma, vzal, že si doma jako odpouštíte, já jsem se myslel, co si můžete tak jako doma odpouštět. A to by mě zajímalo, kde si tohle to vzal, protože to je jako hodně interní věc tady s tím jako odpouštěním. Vždycky máte pocit, že to je interní, ale všechno se to předtím vykecali do tisku. No. Co teď zkoušíte teda kromě Barcaroli? No teď vlastně konečně takový první představení, protože my, abychom mohli rozjet to divadlo, tak jsme vlastně museli volit takovou dramaturgii jako intelektuálního bulváru, takzvaného vlastně ne v pejorativním slova smyslu, jakože to je prostě zábava s přesahem, já tomu říkám, jo. A vlastně... Jo, co myslím, že to není moc už, povědej. No tak není to taková ta komedie na první dobrou, je to komedie na třetí dobrou, no, to je jedno. Ale každopádně to je to to, co vlastně nás nějakým způsobem jako postavilo na nohy a živilo jako divadlo a dostali jsme se, protože nemáme žádné dotace a nic a na všechno si musíme vydělat sami, všechno si udělat sami, tak jsme se dostali do bodu, kdy jsme konečně mohli udělat něco trošku náročnějšího nebo něco, co opravdu chceme. A to je vlastně představení Pravý západ se to jmenuje a režíroval to David Prachař, hraje v tom Igor, Honza Zadražil, Honza Potněšil, já ne. Já jsem jenom jako v té produkci, to je taky jako dobrý vlastně, že v tom nejsem. A Vlasta Peterková, tak to je taková nová věc a to bude premiéra vlastně 30. listopadu v divadle Vce Letný. A pak připravujeme druhou věc, kde hraju já a Linda a David Matásek. A to je thriller a neb vášnivost se to jmenuje a to je zase úplně jiný žánr. A je to hrozně jako hezký, že si po těch 5 letech těch vlastně dobrých komedií, ale jako pořád jsou to komedie, můžeme dovolit trošičku malinko něco jiného. No, tak. Takže teď tě má tak na střídečku, chvilku bude pracovat Igor, pak zase ty. No jasně, ale do toho je ta Barcarola, do toho jsou ty děti a to natáčení, takže pracujeme všichni pořád vlastně. Takže máte krásný život.
Já myslím, že jo. Mě to baví. I když co? Třeba chtěl říct ano, tak jako můžeš teď. Můžu jenom kejvat. Můžeš jenom kejvat a kejváš krásně. Ať vám to vydrží. Jana Jeněková a Igor Chmela. A s nimi Otava, Irena Obermanová, Jiří Karlčík, Jana Jeněková, Igor Chmela. Ota Baláš, Irena Obermanová, Jiří Karlčík, Jana Jeněková a Igor Chmela. Krásný večer, děkujeme.